Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Star Stable Online. Dnes tady máme aktualizace, takže za prvý asi začneme něčím menším, takže JoJo otevřela teda oficiálně svůj obchůdek a můžeme si tam teda nakoupit nějaký věcičky. Já jsem se na to chtěla takhle, ze začátku vrhnout, no moc toho, změníme kameru, tak to nepomáhá. Tady je to výborné. Takže můžeme si tady koupit nějaké, je to levné, nějaké věcičky, buď za normální herní penízky, nebo za reálné. Ale ten set není špatný, bych pravdu řekla. Mně se líbí třeba mašličky. Tady to bohužel asi neuvidíme. Zkusíme, z tohohle, velká mašle pro koníky. A tady, podsedlovka. Jo, není to špatné, není to špatné. A má tady prej nějakou, soutěž, disco. Za 23 minut to začíná, takže nevím, jestli to stihnu, jelikož já se vrhnu na úkoly, které jsou v Mistfallu, takže tady jsme se jenom lehce podívali, pošimrali v tomto malém obchůdku a teda půjdeme dál. Já si možná ještě něco nakoupím teda u JoJo, ale my nejdřív teda jdeme na ten hlavní. Já jsem byla matená, kam mám jít. A měly by to být teda úkoly, které, nebo od Kory vlastně, já nevím takhle, jestli člověk pozná tuhle postavu, já jsem si teda četla ty základní aktualizace na jejich stránkách, že vlastně chce ukázat všem, že její ptáček je inteligentní, že je talentovaný a že chce, aby byl vlastně špionem, protože je to mladá druidka a vlastně oni preferovali spíše veverky, což víme, všude jsou veverky, takže bacha na veverky, jsou to špioni. Takže Racek, ten je pěkný, hezký model, má ještě šáteček, doufám, že ho dostaneme. Takže ona teda potřebuje naši pomoc, aby jsme pomohli vlastně ukázat talent tohoto dobrodruha, tohoto nádherného ptáčka. Míp! Tak jdeme na to. Je pěkný, je to pěkný. Potřebujeme jít dolů. Tak jasný, jdeme dolů. Kam letíš? To jsou oni! Chytla veverku. OK. Dobrý. Ne. To jsem chtěla. Kde je ten polštář? Kde je polštář? Já vidím, tady má kůň. Už vidím polštář. Polštářky všude. OK. Šup. Ano, už to chápu, už to chápu. Tak morčátko. OK, další je na koni, takže náš skvělý Racek je opravdu talentovaný. Já bych řekla, že je opravdu rychlý. Takže určitě by se hodil, určitě by se hodil. Kde je další? Absolutně nevidím. Počkejte. Já to vidím vlastně na mapě. Já tu tady pěšky, jo? Moje postava si trošičku proběhne po dlouhém staletí, protáhne své, nebo své nožky. Tak. Máme úkol splněn. Tjank. Tak dobrý, nic se zkazil, takže vypadá to, že je to kvalitní birdík, neboli ptáček. Jdeme zpátky. Bachadry, nepošlapeme nějaký papáníčko. Šup. Ocásek. Tak. Nikdo nebyl zraněn. Já jsem moc blízko? Asi jo. Takže oni přijdou za malý okamžik. Já nevím, jak to říct. Špioni. Tak. Jdeme za ní. Kdeže je?
Docela dálka, tak to můžeme zrychlit. Dobrá, tak já už jsem asi našla směr, já jsem šla bohužel k vlkům. A, tady je to. Tam by to asi nebylo dobré. Fuj, pavouci. Ale dobrý. Takže jdeme ukázat, doufám, že náš racek to neskazí, protože bude už nervózní. Mhm. Povídej. Míp. Mhm, pojď. Už se bojím, jestli budu muset něco dělat, což asi určitě. Squeak, squeak. OK, takže on právě říká pravidla. To je dobré. Dobří, jdeme. Smradlavou ponožku. Kde máme vzít smradlavou ponožku? A já ji mám tady. OK, já mám trošičku bordel v inventáři. Můžu takhle? Můžu. Čuchejte, kdo najde první věc. Tak, jdeme zpátky. Kdo nám tady zůstal? Kdo zůstal? On zůstal ten racek tady? Ne, liška. To vypadá, že ho to absolutně nezajímá. To vypadá jako mimínko ještě. Nechtějte po něm takovýhle věcičky. Takže, teď máme jít zase úplně zpátky. Vyběhnem to. Vyběhnem. Ta kora má úplně nádherný domeček, jak jsem jela takhle z dálky. A viděla ho, a ještě to světlo tady. Tak je to úplně boží, to je úplně famózní. No, někdo chybí. Chybí nám ta černá lištička, která absolutně... Kam mám jít? Tady? Která absolutně nechtěla spolupracovat a dneska si řekla... já se budu asi válet. OK, máme jít asi tamhle. Jinak já se chci omluvit za to, že teď nějak extra nevychází videa, jelikož já se nějak necítím na 100% dobře. Nevím, nějaký ten týden už se mě to drží, nevím proč. A proč to nechce hlavně pryč? Co tu? Kde to je? Nevidím. To je kytka, myslím, že to jsou křídla. OK, já si to přiblížím. Pro lepší orienta. Tady je to. Fuj. Podobný pach našla, no. OK. Tohle není dobré. Ale je to podobné. Byla to smradlavá ponožka, tak třeba tam byla ta druhá ponožka. OK. Dobrý. Třeba ji tam fakt našla. A kdo ví, jdeme zpátky. Takže jeden teda absolutně teda nepochopil pointu hledání, další našla teda odpadky. A jestli budeme takhle procházet úplně všechny, ne, nebudeme, jsou tady všichni, výborně. Tak. OK, Ježíš Maria. Jo, toho je hodně, to máme všechno hledat. Čuchám ponožkovinu. Tamhle něco bude, já to vidím na mapě, já jsem dobrá, já nemusím nic čuchat. Tamhle to svítí. Jo, máme tady jednu pidi vlajčičku a už jsem ji našla. Já jsem měl, že by to něco udělalo. Nemám žádný čas, takže nějak mě to asi neomezuje, za jak dlouho bych to našla. Tak, další bude někde tady. Mám to zblížený, takže teď to vidím docela dobře. Ano, už to vidím. Tak a další, teď si to musím oddálit. Ano, to bude někde tamhle nahoře, nebo spíš u vody. No, asi všude. Tak já nejdřív asi půjdu tady po cestě, možná... A to narazím, nebo to bude někde nahoře, tady člověk právě neví.
jestli to bude nahoře nebo dole, nebo někde pod. To je hrůza. Pod. Tak já jdu asi nahoru. Tady jedno. Tady most, že bych třeba měla zkusit. Asi jo, asi to risknu. Dojdu na druhou stranu. Jelikož tady určitě, jo, budou. Takže jedna. A druhá. A já teď nevím, jestli vidím dobře, nebo ne. A tamhle je dole, je dole! Tak schválně, můžu spadnout? Asi ne. To by asi nebylo dobré. Ale můžu to zkusit. Ne, to je moc... A, vysoko! Já tady půjdu zkratkou, já to vyzkouším tudy. Ne, koni, koni, ne, on se neotáčí. Jihaha. Jihaha. Tak, tady můžeme, ne, tady už to zvládneš. Šup, ano, výborně, šikovný koníček. No, měla by být někde tady, tady by měla být někde ta díra, ne? No, tak ne, tak já si to prý musím takhle obejít. Takhle si to obejdeme všechno. A půjdeme tam. Jo, to je ta voda tady. To známe moc dobře. Všichni tam chtěli tu hvězdičku. Jediná nápadná hvězda. Tak a máme hotovo. Běžíme zpátky. Což nám teda nezabralo tolik času. Jenom teda... by to chtělo označení jinou barvou, co je nahoře, co je dole. Bylo by to jednodušší. Ale okej, hledáme, hledáme. Jasně, chápeme pointu. Tak uvidíme zase ten náš parádní, no ne náš, Kory parádní domeček. Jo, takhle přesně jsem šla, takhle jsem ho viděla, úplně perníková chaloupka, úplně pěkný. Úplně nádherný. Tak, ha, už jsem tu. Tak, našla jsem, co jsem měla. Takový udýchaný už. Takže další. Aha. OK. On je tady. Oh ne, náš skvělý dron se vrátil. Tak já jdu. Tak já jdu za dronem. Ten nás špehuje všude. Určitě jsou všude kolem mě. Ne. Tak, kdeže to bylo? Někde tady, ano, u toho stromu. Tak jsem tu. Jsem tu. Squeak? Jo, já ti absolutně rozumím vše, co mi říkáš. Říkáš mi, že mám jít teď na druhou stranu téhle mapy za oranžovým flíčkem a tam já přesně jdu. Co tu? Hej, ono to zmizelo? Tam vidíme racka, ale to není náš racek. Tak to bude teď nahoře někde. Stoprocentně. Viděla jsem to svítit. Můžeme jít tudy? Asi určitě, asi to skočíme, ano. A, teď je to tady. Teď je to mezi stoly tady. A. Skrytý špion. Skrytá veveruša. Pojď ke mně. Mám tě. Máme. A ty další, a mě, to je super, že se mi to teda objevuje, já nemusím hledat, ale ono by to bylo pěkně těžký hledat tady takovýhle malý potvůrky. Další bude zase dole. No, ok, to zvládnem. Vidím to. Nevidím teda nic, ale je tam lavička. A cítím. Co tam bude? Já něco vidím. Támhle to je. Kouká to na mě.
Dívá se to na mě. Ahoj, jelištička. Aha. Pěkné. Tak a máme jít sem, takže oni mi šli naproti. Výborně. Tak já tady najdu všechny. Mhm. Ne, to snad ne. V zoo nebudou. Takže kde je tvůj pták? Nikdo neví. Ne, nic se mu nestalo. Co by se mu stalo? Spíš se někde zatoulal. Oh, tak máme jít. OK. Kde to je? Oh, zase pěkně daleko. Takže to znovu zrychlíme. Znova nevím, jestli... A, jdu dobře, ano. Co je tady? To je foťák? Aha, to je kamera. OK, to je podobné. To je podobné. To ten dron. No, já jdu chtít drona. Jdeme hledat drona. Takže, kudy? Kam? Tady jsou pipiny. A, tady. Tak, a, oni mi budou ukazovat cestu? Kam dál? Tudy, ano. Jsou šikovný. Oh, ne. Ne, drony. Oh, a ještě, ne. Oni mi tady budou dělat nějaký prachovky. No já se toho nebojím. A nebo asi jo. Kudy kam? Můžu to tady obejít? Asi jo, asi musím. Kde je? A, já to skoro nejde vidět. Tady je to nějaký dole strašně. Tak musím dát bacha. No jasný, že to tady budu střílet. Aby to nestřelili na mou hlavu. To je nebezpečný pěkně. Starostejble, co tady děláš? No tak ještě střílej vedle, no tak... Je to takový, no, zajímavý dron. No, tady. Tak, kam teď? Já se nenechám. Potom mě překvapí. A tady nahoru. A střílí to přímo na mě. Kde jsou? Já je nevidím. Kam teď? A, stále rovně, jasný. Šup sem. A, jsme tu? Ne. Tak jdeme chytat. Mhm. Jo. Já jsem ready. Honem, nezdržujeme se. Ano. Jasně, mám dávat pozor na... Kouřové bomby na bomby. Které tady budou padat. No, já tě zachráním, neboj. Teda doufám, jestli to teda 5x, 6x, 7x nějak nepokazím. No. Aha, teď cože? Já jdu s krátkou, tak jako... Když si jdeš tady hezky po cestičce. A oni, ty bomby, trošičku padají mimo, takže... No a co takhle? Teď je to jedno? Jo, asi tohle není nic, co by mělo uškodit mě. To by teda mělo zpomalit spíše jí. Protože Hradskové nám musí pomáhat. Šup! Tak, jo, OK, teď to bylo docela blíž. Ale kam ona zdrhne? Hradsku, vem tu bombu a hodí to na hlavu a uvidíme. Třeba, ano, se zastaví. Ježiš, tady byly dvě. Oh. Je, tady je takový krásný sluníčko. No. No tak, kam půjdeme? K vodě. Jdem si zaplavat. Oh, ne, tady je toho nějak hodně. Já jdu tam, kde jde ona. Kam jde ona? Tam to musí být bezpečné, ne? No, kromě tohohle. Hm.
No tak já mám pocit, že tady utečeme celou mapu. Hele, já tě mám. Mami? Jo. Tak. A naval racka. Máme ho. Chudáček. O, nebereč, v pohodě. Takže jdeme do, jak to říct, do vlčího doupěte. Tamhle si máme tady sejít. Já mám ráda vlčí doupata, ještě bych chtěla, aby po mém boku vyhl nádherný vlk. Hodně lidí na to už dělalo nějaký obrázky, nějaký edity a vypadalo to moc pěkně. Takže já bych řekla, že možná jednou něco takového bude a proč by nemohlo. Ale počítejme teda, jestli ano, tak ta cena bude dosti šílená. To bude jeden velký kůň. Tak, kudy? Stále rovně, no to musíme být úplně celý. Tak už jsem tu a vidím tady nějaký balonky. Oslava. Že by. A jsme tu. Takže co oslavujeme? Tak můžeme se přidat. Ano. Ten je rychlý. Oh. Takže to dokázali. Ježiš, ty jsou krásný. Já ten ježiček, kromě pouka. Pouky nemám ráda, ale tohle je pěkné. Takže jsme to dokázali. Elizabeth, ahoj. Jdeme oslavovat. Jdem si dát kus síra. Dobře, dostaneme nějakou odměnu. Já vím, já bych chtěla odměny. Žádná odměna. Teda jo, odměna byly expy. Takže dámy a pánové, máme teda oficiálně všechno. Ano, je to všechno. No, my se teda uvidíme u dalšího videa. Můžete teda přijít na JoJo Disco Party. Bude asi každou hodinu, půl hodinu, uvidíme. A je, tady nějaký spam? No, abych to ukončila. My se uvidíme teda u dalšího videa. Ahoj.